Měli v akci, no nekup to. Parkside plazmová řezačka. Je to v akci za necelých 2,5 tisíce, včetně dopravy zdarma. Tak to zkusit, jestli to bude fungovat. Tak jsem ještě koupil, to bylo taky v akci za 1200. To jde do Michalovač, taky od Parksideu. Nebudu na to dělat žádný recenze, nebudu na to dělat vůbec nic. Jenom to zkusím, jestli to funguje. Hlavně ta plazmová řezačka, tohle už jede, to už jsem zkoušel. Jde spíš o to, že když člověk vychytá ty akce, tak to je fakt úplně za parkaček. Jediný, co se mi nelíbí tady na tomhle, tak je tady ten spínač bezpečnostní. Tady se fakt musí zarazit až dolů, jinak tohle funguje normálně, pěkně, drží to. Superva je tady tenhle ta věc. Takový jak kdyby prostě odkladač nebo ochrana, že tam nejde ta guma na zem. Je to super, paráda. Tak, jdem to zkusit. Takže to dám dohromady ještě mi tady chybí dát dohromady tady ty kabely. Třeba Amperák na to dělá super recenzi. Mladý kluk, šikovnej. Měl tady rozebraný, se klidně můžete podívat na jeho kanál, když takhle odkaz dám dolů. Spoustu věcí tam má zajímavých, které opravdu fungují. A hlavně ví, o čem mluví. Já to poprvé a vůbec nevím, co dělám. No, tak jsme se radši brýva. Na poprvé není špatný. Jako já jsem to chtěl jenom vyzkoušet, že to funguje, funguje to poprvé. Kvůli nějaké záruce nebo něčemu. Ale říkám, třeba Amperák to má, jsou skvělou recenzi na to. Jenom co chci tady kolegy z Parksideu pochválit, tak se mi strašně líbí tady ten zámek. Jo, že to prostě nejde spustit, odemknu. Jede to super. To se mi strašně líbí, jako bezpečnostní nějaká pojistka nebo něco. Ale je to pěkný. Líbí se mi to, funguje to. Jako... To jsou takový... Říkám, recenze, jich je na internetu spousta, já jsem to chtěl jen vyzkoušet, funguje to. Paráda. Za 2500, když je to fakci, to nemá chybu. Fakt to nemá chybu. Jinak kompresor, mám nějaký Power Plus. Tady tohle. Má to nějaký 10-litrový zásobník. Já mám to nastavený na 4 bary. A což stačí, protože když se podívám, tak tady jsou taky nastavený už od výroby 4 bary. Vůbec jsem na to nešel, nechal jsem to tak, jak to je. Takže úplně obyčejný kompresor, jo, dobrý, hele, tady je 180 litrů za minutu, ale to není výstup, to je vstup, jo, to znamená, že to nasává 10 barů, 1,5 HP, to je výkon motoru, dobrý, ale jde o to, že prostě i tady ten malý kompresorek to v pohodě dává, nepotřebujete nějaký šívaný prostě kompresor, který má, já nevím, prostě dvoupístový nebo šroubový nebo něco takového. Funguje to, takže P.
Parkside. Plazmová řezačka. Říkám, v akci, když to vychytáte, do 3000 naprosto úplně bez problému. Super.